Ya traducido. No sé. Tak, já se vozím. Sebastiane. Jdeš pěkný koník velký. Já jsem tam vždycky všechno. Já jsem tam vždycky všechno.
tak jakoby těsně na ten středí. Tady. Ne. Teď. Jo. Li. Ne. Jo. Jo, odměníme za klid na předmět. Žádné hrabání. Nic nespěchy na to. Li. To máš poslední? Aha. To si dělej doma, normálně, prostě mimo stovku. Ten pes musí pochopit, že jakmile bude klidně se dívat na předmět, dostane od tebe vano. Jako mňouku. Jo, je to teď.